Oh, salut Stephen. Bah. Noch zählt deine. Aber sind die noch gar nicht mehr Meizer? To bylo má utroučen, tak... kterou musku rádi poslušete. No, naprimer, já se rád poslušen kaskádu. Mě je zlou všeč, ale pa tu teorii, kolik rdej se ty jsme umět. Ja za tole. Popili smo poklič po tega poslu. Na številko 0402473 5 9. Ok. Čau.